Ahojte, já vás vítám u dalšího Nejboxu a tentokrát se vrhneme na dárky, které jste mi předali, dali a darovali na akci, která se jmenovala Nejkon. Takže jdeme na to, jsem zvědavej, co všechno v těch krabicích najdu. Hnedka první krabice vypadá opravdu velice lákavě, je taková bílá, člověk by řekl, že v ní bude jako další dort, ale myslím si, že ne, že tam bude něco možná i lepšího. A je to nějaký papír. Nějaký papír a na tom je takovýhle motýlek. A je tam něco napsáno. Pravidla hry, to je nějaká hra a průběh hry je strašně složitý. A tak když budu mít čas, tak se na to vrhnu. Zahraju si to třeba s Pikachuem, protože ten mě vždycky nechá vyhrát, takže moc děkuju za interaktivní hru. Pak tady máme dopísek, ten se necháme nakonec. Pak tu máme disco, já jsem tedy nikdy disku neholdoval, ale přesto děkuju, určitě se v mé blízkosti najde někdo, kdo má sladký rád a který mu je úplně jedno, co to je, takže děkuju moc za disco. Dále tady vidím rohlík. Je zabalen, takže je hygienicky prostě ošetřen. A když ho vytáhnu, tak je to opravdu rohlík a ještě by se dal, no, tak jako, no. No raději nechám si ho jako památku, ne, že bych se toho štítil, ale přeci jen už je to asi týden, co je v té krabici a ten rohlík trošku ztratil na kráse, ale přesto děkuju za rohlík, určitě se mi bude hodit, vypadá pěkně, děkuju. No a dále tady vidím takovýhle z papíru vyrobený čísla, jsou tam 23 a někde jsou zase takhle růže. Bílá a červená, někdy je to taková kombinace, takže 23, růže, je jich tady opravdu hodně. A to je určitě k této hře, takže někdo mi vyrobil prostě speciální hru, kde místo figurek můžu dávat tyhle ty čísla a tyhle ty růže. A určitě se zkusím zahrát, jsou tady napsané i pravidla hry, jak se to hraje. Tím vás nebudu asi zatěžovat, je to docela dlouhý a stejně byste si to nemohli zahrát. Takže přesto autorovi, nebo autorce děkuju, to se dozvím až po přečtení dopisu, na který teďka jdem. Ahoj Nejfe, tenhle dopis píšu za mě a moje dvě kámošky. Sledujeme tě jen krátce, pouhých 6 měsíců. Nejvíce se nám líbí Nejplay a hudební recitace. A teď k balíčku, dali jsme ti tam vlastnoručně vyrobenou hru. Diskosušenky a rohlík na opití. Možná bude tvrdý, až si balíček budeš rozbalovat. Jsi jeden z našich nejoblíbenějších youtuberů a doufáme, že se ti bude balíček líbit. Mohl bys prosím pozdravovat ve videu Janu, Soňu a mě, Terku. Díky za to, že natáčíš a máš super videa. S pozdravem, tvoji příbramští fanoušci. Tak určitě budu pozdravovat, takže zdravím Janu, zdravím Soňu a zdravím Terku. Děkuju moc holky, úžasný dárek, úžasná hra a prostě úžasný a já děkuju, že jste si dali takovou práci, aby robili pro mě speciální hru. Děkuju moc. Další balíček je tato celkem malá krabička, kde je napsáno Nejfake, kde je napsán Mrsk, kde je moje podoba, kde je napsáno jsi Nej. A ze spodu je napsáno jméno ani tvář nejsou důležité, důležitá je myšlenka a názor. Zase úžasný balíček, je úplně stylově vyveden v mých barvách a já se teda pokusím dostat dovnitř. Nebude to nic lehkého, ale už tam jsem a vytahuju obsah. A jako první je tady trošku zmačkaný, ale jinak hezký obrázek, abych ho ukázal, tak je tam moje podoba z My Little Pony, takže Nejfake poník. Je tady i nějaký text, tak ten pak přečteme a když to rozbalíme, tak je tam jenom ten text, takže text si necháme nakonec. Dále tady máme žlutý náramek Bioshock. Ano, ne, Bioshock. Takže děkuju za náramek Bioshock a tady taky Bioshock.
Děkuju moc, já si ho hnedka navlíknu, ale přeci jen když porovnáte můj náramek a náramek Big Shook, tak vidíte, že můj je lepší. Děkuju moc. Dále tu máme opět rakovinotvorný náramek z gumiček. Děkuju moc. Budu ho nosit strašně daleko od svých varlat, abych tady ještě dlouho byl a nezažil jejich rakovinu. Dále tady máme Lego panáčka. Tyjo, úplně úžasný, který má přimalovaný brejle a šátek, takže vypadá jako já. Původně to asi byl nějaký Jedi ze Star Wars, ale vypadá, že nakonec to dobře dopadlo. Dokonce i má tu jednu ruku takovou černou a druhou má klasicky z kůže. Takže úžasný Lego panáček, doufám, že postaví dvoupatrový gauč, protože to se vždycky hodí. Dále tady je takovýto žlutý náramek, kde je napsáno Starostové a nezávislí, naše práce je vidět. No, pokud vás sledují třeba slepí, tak vás neuvidí. Každopádně děkuju moc, náramek je fešný, žlutý, a už se mi to zase trošku hromadí ty náramky. Každopádně děkuju moc. A pak tu máme tuhle úžasnou takovou tu vánoční kouli, zamrskáte s tím a ono to vypadá, že tam lítají nějaký choroby, nějaký bakterie. Ale úžasný to je, nevím, jestli to zaostří, ale opravdu úžasný, takže děkuju moc. A já se teda vrhnu na ten dopis, který je krátkej. Ahoj Nejfe, jsem tvůj velký fanda, mohl bych psát, jak jsi úžasný, ale to víš, teda všichni to ví. Dávám ti pár věcí, mimochodem ten Lego panáček, jsi ty, ale to asi poznáš, myslím si, že jsi fakt sympaťák. Prosím, pozdravuj do videa Pepu, Tondu a mě Krištofa. Omlouvám se za gramatické chyby. Tak jo, tak já zdravím Pepu, ahoj Pepo, zdravím Tondu, ahoj Tondo a zdravím Krištofa, ahoj Krištofe. Opravdu úžasný dárek, úžasné věci, úžasná koule, prostě koule já nikdy nepohrdnu. Takže děkuju moc, úžasný dárek, strašně si moc toho vážím, díky, díky, díky. A nakonec jsem dostal ještě nějaké dobroty, ale bohužel to nebylo tuším v žádném balíčku, nebo jsem to někam musel přidat, aby se to nerozmačkalo. A to tuhle zelenou fidorku s oříškama, takže děkuju moc za fidorku. A dále se mi mezi mými dárky z Nejkonu objevily tyto dvě čokolády, za který strašně moc děkuju. I když nejsem moc čokoládový člověk, už vím, kde tyhle čokolády najdou své uplatnění a určitě toho člověka to moc potěší, protože čokoláda to je jeho. Takže děkuju moc za tyhle čokolády, úžasný. Mají se rádi, to je dobře. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, napište sem komentář, pokud se vám líbilo ještě více, dejte videu třeba like a já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se nejfajnově a sayonara!